Jižní Ameriky. Páni. Byl to jejich velký sen. Sen, na který už nezbývá moc času. Chtěl bych se ještě naposled rozloučit s naším domem. Jistě, nemusíte spěchat, pane. Kdo má sny, dokáže zázraky. Vzhůru do oblak. Dnes večer na Nova Cinema. Přestihuju celou klubovnu tam. Přesně sem rovnou k vodopádu. Dobrodružství nečeká! Ten sen v sobě nosil celý život. My tam náš dům dostaneme. Už není důvod držet se při zemi. Vzhůru do oblak. Dnes večer na Nova Cinema. Až budu velká, poletím tam, co on. A až tam jednou budu, všechny tyhle stránky popíšu dobrodružstvíma, co tam prožiju. Páni. Vzhůru do oblak. 22. srpna na Nova Cinema. Vítej na palubě! S touhle hračkou se nikdy nestratíme. Hopla. Páni, to je Šoušo! Jú, a tam se opaluje paní bez oblečení. Můj šéf vás toho starého baráku rád zbaví. Co na to říkáte? Našel jsem špačka! Špačka? Ha, ha, co to má být?